Dobrý den, milí diváci, je tady magazín Regiony. Město Kunovice má za sebou ustavující zastupitelstvo. Pozice na radnici se ale oproti předchozím letům nemění. V čele zůstává Ivana Majíčková i Pavel Vardan. Volby v Kunovicích dopadly celkem jednoznačně. S velkou převahou zvítězili nezávislí kandidáti pro Kunovice v čele s dosavadní starostkou Ivanou Majíčkovou i místostarostou Pavlem Vardanem. Bylo by tak velkým překvapením, kdyby nově sestavené zastupitelstvo oba ve funkcích nepotvrdilo. Řízením ustavující schůze vedení města byl pověřen bývalý starosta Kunovic Jiří Deml. My jsme zvolili alternativu, že to bude zahajovat a řídit nejstarší člen zastupitelstva, což bohužel jsem já. Jiří Deml nastoupil do svého úřadu starosty hned po osamostatnění Kunovic. Na úplné začátky své práce ale nevzpomíná právě v dobrém. O to víc jej ale těší, že to, co se ve městě podařilo během let vybudovat, současné vedení radnice nadále rozvíjí. Na zastupitelstvu tak s klidným srdcem opět předal úřad Ivaně Majíčkové, která byla na post starostky zvolena jednomyslně. Kdo je pro přednesený návrh, aby starostkou města Kunovice byla paní magistra Ivana Majíčková, ať zvedne ruku. Přeju jí, aby svoji funkci vykonávala nejen tak dobře jako v minulosti, ale musí vždycky směřovat ještě o kousek dopředu. Především se mě zamlouvá to, že tady je kontinuita, že ti, kteří přicházeli po mně, tak navazují dál a pokračují v tom. To znamená, že tady jsme nezažili žádné žabomyší války, spory a tak dále. Prostě zastupitelstva šlapala a na té obci je to vidět. Strážnicí prošel hodový průvod. Početnou krojovanou chasu ale neprovázelo právě ideální počasí. Slavit hody na svatého Martina není, zdá se, tak úplně ideální. Svoje o tom ví například i hodová chasa ve Strážnici, která maraton tradic, tance a zpěvu absolvovala právě o uplynulém víkendu. To hlavní se konalo v sobotu, která ale kompletně propršela. Účastníci průvodu i diváci tak tedy museli bojovat nejen s nachozenými kilometry, ale také s vytrvalými kapkami deště. S nepřízní počasí se ale prali statečně a před tím nejhorším chránili své drahocené kroje ve stanech. Letošním stárkem byl dlouholetý člen zdejšího folklorního souboru Danaj Jiří Sochor. Danaj letos organizuje hody. Vlastně ve Strážnici jsou 3 soubory a každý rok to organizuje jiný soubor, takže 1 za 3 roky to vychází na nás. Je to prostě povinnost, takže někdo to udělat musel. Role stárků není jednoduchá nikde, takže i ve Strážnici je s touto čestnou úlohou spjatá celá řada úkolů a povinností, které zaberou kus volného času. Veškeré občerstvení pro chasu, veškeré občerstvení, co se tady vynášelo, máj se musí zajistit, jak velká máj, která stojí tady ve Strážnici ve Starém městě, tak tady právě ty malé majky, co stojí před našima a před stárčiným. Musí se zajistit veškeré tady ty stany, vína, gořálky. Zatím jsou tu jenom starosti. Už jsem se týden nezastavil, ale teď už je to jenom příjemné. Teď už si to užíváme. Když už se ale všechno povede zorganizovat a nachystat, samotné hody jsou pak velkou radostí a zadosti učiněním. A nakonec se trošku umoudřilo i samotné počasí, které u domu stárky Kateřiny Kořínkové seslalo na velmi početnou strážnickou chasu už jen mírný deštík. Nechyběly tak pořádné cifry, muzika ani dobrá nálada. V lese, který je součástí přírodního parku Prakšická vrchovina, vzniká nová naučná stezka. Dotýká se obcí Pašovice, Prakšice, Částkov, Drslavice, Hradčovice, Bílovice, Nedachlebice a Mistřice. Její součástí jsou unikátní hraniční kameny nebo mohylové hroby. Zelená trasa, která vede z Pašovic až do Uherského Hradiště, se mění v naučnou stezku. V tamním lese je totiž řada zajímavostí, což zaujalo starostu a další iniciátory z Hradčovic. Myšlenka vybudovat na teritoriu Prakšické vrchoviny naučnou stezku vznikla v hlavě našeho lesního hospodáře, pana Aloise Martince. Proč naučnou stezku? To proto,
protože na této stezce je celá řada historických artefaktů. Já bych vzpomenul jenom některé z nich. Například jsou tady hraniční kameny ze 17. a 18. století. Jedny nejstarších, které bychom v tomto našem kraji mohli najít a téměř i v celé republice. Na trase si turisté můžou také posedět pod prastarou Hrušní nebo stanout na místě, kde archeologové na počátku 20. století objevili mohylové hroby. Máme tady třeba historicky zdokumentováno v části Vlčinec, což je katastr Nedachlebsko, část Kostko-Pašovský, kde byl zastřelen poslední vlk v této části. A celá řada dalších věcí, která může návštěvníkům, turistům mnohé dát. Do projektu se zapojily všechny dotčené obce, tedy Hračovice, Pašovice, Prakšice, Částkov, Drslavice, Bílovice, Nedachlebice a Mistřice. Podporuje ho také Muzeum Jana Amose Komenského v Uherském Brodě. Výchozí místo s informační tabulí by mělo být v každé obci, zatím ho ale turisté najdou pouze v Hračovicích. Tamní starosta doufá, že i ostatní dostojí svým závazkům a na jaře příštího roku bude téměř 7 kilometrů dlouhá naučná stezka z Pašovic do Mistřic kompletní. Strážnické včeličky pokřtily za ovací naplněného domu kultury své už 7. CDčko. Tentokrát je plné severské muziky. Lidová hudba ze Švédska, Finska a norské koledy zněly ve Strážnickém domě kultury. Zpíval je dívčí sbor Včeličky, který tu pokřtil CD s názvem Úlet na sever. Obsahuje skladby několika skandinávských kapel, které vybral vedoucí souboru Zdeněk Musil. Já jsem vyrůstal jako Big Beaťák vlastně na angloamerické muzice. No a to už dneska řekl bych, že tady toho je plno, v tady té angloamerické muziky a toho Big Beatu, tak jsme chtěli zkusit něco jiného a to Švédsko mi vždycky tahlo, jak živá, jak si jsem k tomu měl taky jakýsi vztah k té zemi. Byla mi taková blízká, sympatická, tak jsem začal zajímat o její lidovou muziku, o její kořeny. No a narazil se na velice zajímavé soubory, i folkové, rockové. Takže jsem řekl bych, že jsem na tom ulítl a poslední 3 roky neposlouchám nic jiného. Včeličky vznikly na základní škole Marie Kudeříkové už v roce 2002 a do letoška stačili vydat už 6 CDček. První generace zpěvaček samozřejmě odrostla. Dnes se sice dělí na malé a velké včeličky, ale všech 12 účinkuje na albu. Kromě stabilní kapely tam s nimi hraje taky spousta hostů. Natáčení započalo někdy tak před 2 lety, rok se to asi míchalo, no a vyšlo to vlastně teď na jaře, takže začali jsme ho natáčet v Brně, tam jsme ho taky dotočili pod vedením pana Miloše Makovského, který tady bude hrát na kytaru vlastně, je to taková kytarová legenda. Na tom CD se vlastně účastnilo spousta špičkových profesionálních hudebníků, třeba například Hinek Tecel z Bokomary, nebo Staňa Bartošik z Fleretu, Pavel Břiza se skupiny Petr Bende Band a Folk Team. Všichni, včetně Miloše Makovského, se účastnili i křtu. Nejvzácnější hosté ale přiletěli ze Švédska a kromě zástupce jeho velvyslanectví se jednalo o kapelu Triakel. Zatímco včeličky dávají jejím skladbám rokovější zvuk, trio z města Östersund je předvedlo publiku v původní podobě pro fidle a harmonium. Obě uskupení si ale zahrála i společně. We got an email some month ago about this project. Dostali jsme e-mail o tomto projektu a velmi nás to potěšilo. Pak nám přišla taky ukázka z CDčka a myslím, že je to výborný způsob, jak zahrát naši hudbu, takže jsme sem opravdu chtěli přijet při příležitosti jeho vydání. So we were really interested in getting here for the release. Samotný křest alba přišel na řadu po více než 3hodinovém programu. Po skončení večera šlo ale CDčko na dračku. V oficiálních distribucích se totiž sehnat nedá. Včeličky ho prodávají především při vlastních koncertech. Magazín Regiony je u konce. Já vám děkuji za pozornost a těším se na viděnou.